Se svým týmem realizujeme projekt Prožitková rolová hra Terapie tmou. Jedná se o zábavu vždy pro 6 lidí, ve které hráči vystupují jako někdo jiný. Na 90 minut se vžívají do předem připravené role, ve které stvárňují jednoho z členů smyšlené rodiny šedivých. Terapie tmou má přinést především hluboký emocionální zážitek, ale i neobvyklý druh zábavy a možnost zkusit si, jak těžké je fungovat v absolutní tmě. Tma naslouchá upřímným přáním a dokáže obdarovat neskutečnými dary. Tma je moudrá a odkrývá postupně jen to, na co je člověk připraven, co je schopen přijmout a pochopit.